Ještě před začátkem tohoto videa bych chtěl upozornit, že možná toto videjko bude takový trošičku víc morbidní. Říkali jste si lidi někdy, jaký je to asi pracovat na policii? A konkrétně zrovna teda jako na vraždách nebo nějakých takových případech? No, já vám to možná dneska trošičku přiblížím. Protože zrovna dneska tady máme hru, která se jmenuje Forensic Master. A to je právě o tom, že nám přiblíží, jak to asi ve finále funguje právě na nějaký stanici, kde prostě se dají těma vraždama úplně celkově jako nějak jako zabývají. No a co si budem, pohled na ty mrtvý těla tam fakt jako nebude moc hezký. Čus, já jsem Šavadejka a dneska tady je další videjko. Dneska tady máme hru, která se jmenuje Forensic Master a v této hře se teda fakt stanu nějakým tím detektivem, který bude fakt jako se snažit právě jako dohledat třeba nějakého toho pachatele, kdo třeba zabil nějakého týpka nebo podobně. Budu hledat různý důkazy právě třeba právě na těch mrtvých tělách, jak jsem říkal. No a prostě celkově to nebude moc hezký pohled na nějaký ty mrtvý těla, takže doufám, že jako to lidi nějak ustanete. Pokud vám videjko líbí, to samozřejmě lidi like, jako vždycky. No a pojďme se do toho vrhnout. Tady už samozřejmě můžete vidět přímo přede mnou právě nějaký to mrtvý tělo, který evidentně asi máme nějak ohledat, najít na něm nějaký ty důkazy, co se teda s ním stalo a podobně. Takže já právě vezmu právě celý tohoto tělo, má ho takhle plesknu právě na ten stůl. A pomalu, ale jistě to takhle teda nějak tady musím přesouvat a hlavně si musím dávat pozor na to, aby to tělo teda mi nějak nespadlo, protože to by jako fakt jako nechceš. Nechceš, aby ti mrtvý tělo spadlo prostě na zem. Počkej, stačí už jen takhle ta noha a ve finále to stačí, je to hotový, nice. My jsme teda to tělo krásně teda uskladnili, tak paráda. Máme tady level 2, OK, máme tady lokaci nebo věc, že máme najít právě nějaký dva důkazy. Konkrétně prý máme najít zbraň, což je teda prostě pistole, která prý evidentně zabila právě nějakého toho týpka. A pak máme najít právě nějaký asi otisky prstů, takže pojďme se na to mrknout. Schválně, o, hele. Počkej, takže to byla nějaká rukavice, to nebyly přímo otisky, ale došel jsem přímo nějakou rukavici. A možná teda, kde by se mohla, aha, zbraň je skrytá pod polštářema, no jo jo, přišel jsem na to. OK, máme tady teda další quest, nebo quest, další úkol, a to konkrétně to, že máme dát tady nějaký zkumavky jako dohromady, jo, že aby teda ty zkumavky byly pohromadě, protože tohoto jsou taky právě asi nejspíš důkazní materiály, nikdy nevíš, jo. Sice to má takovýhle barvy jako jak nějaká duha, ale většinou to má prostě nějaký jako důkazy, nějaký důkazní materiál. Level 5 už, počkej, tam to bylo level 3, no, tak já nevím, to bylo trošičku divný. Tak či tak, já nevím, proč tady máme level 5, ale OK, máme teda teďko tady sezbírat nějaký jakože důkazy, ježišmarja, To nedávám, počkej, DNA, jasně, důkaz, dobré, 15, to je to nejjednodušší. A teď můžeme přeskočit tohleto, dostali jsme se teda k téhletý krásný vraždě, vlastně k té scéně, kde vlastně se něco teda jako dělo. No a teďko máme takovýhle krásný štěteček a tím štětečkem máme takhle hezky teda jako nějak jako najít asi nejspíš jako ty otisky prstů. Takže to snad nebude problém, čište na tohle, otisk prstů možná je někde tady, nebo, ha, jeden mám. OK, a na druhé straně bude tady. A druhý otisk prstů, takže super. A máme další důkazní materiál. Ježišmarja, teďko už evidentně asi máme najít nějakého toho podezřelého. A já už teďko vím, kdo ten podezřelý je. Protože tady teda nějaká holka má na sobě nějakou ránu. A my máme právě najít nějakou přímo tu ránu. Takže jo, to je voda, je usvědčena, super. RIP, co to je? Something is not right with this funeral. Ježišmarja, co se to sakra děje? Dáme play na, aha, to je za reklamu. Tak dobrý, no, tak za reklamu to nedám. Počkej, collect samples, já mám najít zase nějaký jako vzorky, mám sehnat a to mám jako pomocí tady jako toho, že se sbírám ty sliny, jo, ježišmarja. To je taky teda taky trošičku morbidní, ale dobře, takže se sbíráme ty sliny, sezbírali jsme sliny a co s těma slinama teďko? Jo, já myslím, že s nima rovnou něco budu dělat, to asi ne. Jo, on to dal rovnou má do nějakého toho mikroskopu, takže to chápu. No, dobře, teďko máme teda najít nějakého toho podezřelého zase znova. Máme takovýhle krásný nákres, kde ten týpek má evidentně nějakého pankáče, má tady evidentně nějakou pihu, má brejle a to tenhle ten týpek vůbec není, už jen z těch brejlí. No, tahle ta je celkem docela dost podobná tomu, až na to, že nemá brejle. Takže bohužel ne. A tenhle ten je jasný, prostě podezřelej, takže dobrý, sebral jsem ho a je to v pohodě. Takže, get the DNA evidence, máme teďko tady sebrat tady tý ženský,
bohužel už zase mrtvý, tak tý máme vlastně sebrat právě nějaký jakoby vzorky nebo prostě nějaký věci, co má pod nechtama. Vím, že třeba tohleto se vždycky strašně moc dělávalo v takových těch kriminálkách v televizi. Třeba například jako já si pamatuju, jako malej jsem hodně koukal na kriminálku Miami, to bylo prostě to nejlepší, co může být. No a tam přesně takovýhle věci právě taky dělávali, takže pojďme to teda samozřejmě tak nějak jako dostat právě spod nechtů. Právě nějaká ta zemina nebo co to sakra je. A tohleto je právě taky nějaký další důkazní materiál, který se může někam dát a může se zjistit vlastně odkud to je, což je docela zajímavý. Takže pojďme tam pokapat, takže hoď tam prosím tě nějakou takhle tu kapičku. Nevím, co to teda jako s tou zeminou teda jako udělá, ale asi nejspíš to jako nějak tomu pomůže a jo, je to hotový. Ježišmarja, co to? Máme teďko tady pohřbít nějaký jako lidi, jo. Ježišmarja, no tak tohoto je opravdu hodně morbidní. Takže, dobře, hodil jsem je tam, spopelnil jsem je a je to hotový. Au, to je docela zajímavá věcička. Máme teďko tady teda zase nějaký další nový případ. Máme tady zase mrtvý tělo a máme kolem toho mrtvého těla nakreslit právě nějakou takovouhle čáru. Si všimněte sami, že takhle tady můžeme nakreslit teda čáru a jako ta čára se kreslí sama, jo. To bych třeba jako vůbec nečekal, že vlastně já nemusím vlastně nic dělat, jenom držím. Já držím a málo se to kreslí samo. Wow. To bych třeba nečekal, to jsem teda já očekával, že teda aspoň já si to teda budu moc nakreslit. Dobře, takže to bychom teda měli. A co teď máme teda další nějaký určitý úkol? Máme teda evidentně asi najít jakoby, nebo přijít na to spíš, jak se stal ten zločin. Konkrétní zločin, který tady máme právě před sebou. A máme tady právě pro tohleto nějaký různý lidský důkazy. A máme právě to prostě přijít, jak to teda všechno šlo po sobě a podobně. Takže, co tady teda máme? Máme tady teda nějakou věcičku s lahví. To můžeme propojit takhle. Máme tady nůž. To můžeme možná propojit s tímhletím. A máme tady teda, že to se to teda stalo v 10:56 ráno. A to můžeme propojit tady s nějakýma klíčkama, nebo s čím bych to měl propojit? Možná tady s tím nahoře? Ne. Možná s tím, já teďko fakt nevím. The suspect had last seen at 10:56 a.m. near the river. Jakože near the river? A to tady nemáme vůbec nic, možná, já nevím, takhle? Joha, to jsme propojili s tímhletím, aha. Pozor, teď máme teda zase znova najít všechny důkazy, takže máme tady jednu nějakou peněženku, jasně. Pak potřebujeme najít teda asi čím se teda jako zabila, to byla nějaká tahle ta toxická látka. A pak tady máme ještě telefon. Super, další důkaz. Reflect beam on target, ježma co, jaký je reflect beam? To třeba vůbec neznám, to se tehdy ještě nedělávalo, prostě v té kriminálce Miami. To má zajímavý. Co tohle to ve finále je? My máme jakoby tady jako nějak jako udělat nějaký jako reflect beamy. Vůbec jako nevím, co to jako znamená. Našli jsme nějaký coin, nebo jo, takhle to je dělaný. Já už asi chápu, že ve finále jsme jako v tom oku mohli jako vidět nějaký záblesk posledního člověka, který ho jako viděl. Což je docela zajímavý, ale nemyslím si, že by to v realitě fungovalo, ale těžko říct, jako v dnešní době už jsou docela jako zajímavý metody. Takže co tady máme dál? Zase máme najít nějaký důkazy. Takže tady podle mě zatím tím bude samozřejmě nějaká ta rukavice. Tady zatím něco bude, co, najdem tam něco, moc tam toho teda nevidím teda. OK, co máme teda třeba tady dole schovanýho, taky nic jo, tak to se docela na jednu stranu docela divím. Pod tím máme kachtičku, OK. A tady vzadu něco? Ne, je tam nožík, no jo, máme všechno. Tak a teďko mi řekni, kdo má sakra tohoto tetování, prý nějaký jako tetování s hadem. Tak co ta ženská, můžeš se otočit? Asi se neotočíš jen tak, co? Tak tahleta asi, nebo já, počkej, můžu je otočit. OK, tahleta ženská to evidentně asi nebude. Co tenhle ten týpek? A, hele, tetovačka. No jo, takže jo, ty seš podvodník, ten, co to prostě zavedil. A je, máme tady teda zase další mrtvoly. No jo, už je to tady zase. Takže pojďme teda vzít tady tu jednu mrtvolu a dát jí právě hezky do té rakve. Teď vezmeme tuhle mrtvolu, dáme jí taky hezky do rakve. Ne, že ne, tyhle ty věci jsou v této hře fakt úplně totálně morbidní. Já třeba ne, že ne, kdybych dělal hru, tak ty fakt bych nikdy v životě nic takového do hry žádný jako dle věci nedával. To je tak morbidní, strašný je to. A zvlášť i tohleto, teda jako ne, že ne, jako prostě takovýhle věci, Ježíš Maria, že tady prostě můžete hejbat s mrtvolou, co to je, kámo, já nevím, jako ty tvůrci her evidentně už asi nevědějí, co mají tvořit jinýho, takže takovýhle prostě divnoty. A pozor, máme zase znova teďko hledat další otisky prstů. Takže si vezmeme štěteček a máme otisk prstů jeden tady. A teď další otisk prstů by mohl být, jo aha, on je tady nahoře.
Tak to je, no, taky trošku divný místo to druhý, ale okej. Okay. Protože kdo by se dával otisk prstu hezky takhle na tu čepel, to jako fakt nevím, jako já bych to teda nedělal určitě, tam by byla spíš krev, ne? Fix corrupt video, pozor, máme teda teďko opravit nějaký videjko, aby jsme teda přišli na to, jak vlastně tahletá vražda se stala, i když teda nechci říkat, ale proč ten týpek má nějakou jako fejkovou zbraň, ze který vyšlo jenom jako taková ta vlaječka bang. To je docela divný, jak to, že jí zabil, tak počkej, tady se určitě něco stalo, něco špatného, něco, co jsme teda jako nečekali. Počkej, hele, co se teďko děje? Okej, okay. Jo počkej, on tam měl ještě jinou zbraň? Nebo co mám teďko jako, jo takhle, hele, čuště na to. Pum, ale někdo jí trefil, tak to je vážně divný. Tohle je vážně divný, ale aspoň jsme opravili teda nějaký tohoto videjko. Ok, máme tady teda zase znova další quest, kde máme teda zase na tady ty tuby teda dohromady. Je to úplně totálně jednoduchý, prostě ty důkazní materiály nějak dáme do sebe a je to pořešený. To je prostě největší jako pohodička. A zase budeme dávat teda asi pryč právě tady tu hlínu spod těch nechtů, takže není vůbec žádný problém, sebrali jsme nějakou tu hlínu, hodíme tam zase samozřejmě tady tu fialovou vodičku, nebo co to je, to je prostě nejvíc divná voda, co to sakra může být. A zase budeme hledat nějaký ty důkazy tady v této formě, takže vezmeme tohle to, jasně, samozřejmě na tu desítku, kámo, po desítka, jasně, clue, sebereme všechny tady ty věci, tady ano, sebereme další tyhle ty věcičky a pětku a máme to! Easy, sebrali jsme kompletně všechny tyhle ty důkazní materiály a případ vyřešen. Ale hele, co pak to tady máme? Evidentně máme vyslechnout nějakýho týpka. Takže, znal z toho týpka, co si ho zabil? Ne, neznal jsem jí. No, ne, že ne, vypadá to, že to je asi jako lež. Vypadá to, že to je lež, protože to svítilo červeně. Co tady máme dál? Jo, tohle je evidentně pravda, proč to svítí zeleně. Protože vždycky ten detektor lží, vždycky nějak reaguje, že jo? No samozřejmě, lež, no to je pevně, jak to reaguje. Takže, ano, samozřejmě. Prostě, udělal to, je to vidět. Když máme, už zase tady je to, že máme zase dát tyhle ty rakve tady do toho ohně. Ježíš, máte tak morbidní, bože, tam hra tak morbidní. Vypadá to, že už asi nejspíš ta hra nenabízí nic moc novýho, což je celkem škoda, protože si všimněte toho, že už zase máme tady toto obkreslování právě toho těla. Což je celkem škoda, že to zase nemůžu dělat já sám, a hlavně je škoda, že to je zase jedna ten samý level, takže začíná se to pomalu, ale jistě teda jako opakovat, což je fakt škoda. Již má, ale to jsme ještě neměli. Autopsy report. Počkej, to jako, že mám jako vyfotit tohohle týpka? Vyfoť ho. Ano. A máme to tady jako podepsat, ok, podepiš to. Že jsem to teda jako udělal, jo. Že se taky teda asi nejspíš dělá. To je zajímavý. Ok, zase máme tady tu jednu a tu samou věc. Já si myslím, že tady bychom to asi mohli ukončit. Já jako nechci ještě jako vidět, co tady sakra jako bude dalšího morbidního, tak to radši tady rychle ukončím. Doufám, že se vám videjko líbilo, pokud dáte like a lidi berte toto videjko jako na lehkou váhu, jo. Já si z tohohle nedělám legraci z těch morbidních věcí. Mně to přijde teda až moc morbidní, ale aspoň jsme si vyzkoušeli práci právě nějakého toho forenzního technika. Nebo jak se tomu říká, forenzního policajta, takhle bych to spíš asi řekl. Jo, prostě tyhle ty věci se doma i dějou v normálním životě a normální lidi mají i takovouhle práci, je to zajímavý. Takže asi tak, uvidíme se ještě tak někdy příště a zatím, čus.